Všechno nej. Bára a Luky. Děkuju. Mrkev. A ještě je tam mrkev, pardon. Všechno nejlepší Zosťa. Já jsem se nechtěl rozepisovat. A je tam jako nevěsta, to jako bych pak doporučil prolistovat. Já bych to nafočila a někam vystavila, jako. Sabíčky mají zapíček. Brenda neumí číst. Je podvada. Sabíček má samozřejmě zapíček. Já si nebudu číst, to je taková. Kolik máme zapalovat? Každopádně Lukáši, kde tě mám? Někde. Pavle, děkuju. Tam jsou jaký sprosťárny, jo, nebo co? Mě přečti. Brendo, rodní. Tak, Hofmánkovi. Přejeme ti všechno nejlepší, hodně lásky, pracovních úspěchů. Ty to znáš. Navždy tvůj Honzík a Zuzka. Tak děkuju. Lukísku, moc si vážíme, že máme tak úžasného syna, moc tě milujeme, tvá mamka. Děkuju. Košmíčku. Máro to tady rozjel. Jo, dáme máme. Luky, dnes je tomu 99 dní, co jsem tě poznal. Hovno. On to věděl, že to to neproste. Saver, Nečti to. Ne. všechno nejlepší. Já můžu řvát. Haló? Všechno nejlepší. Pro nejlepšího přítele, kterého jsem v Praze poznal. Děkuju. Taky tě mám rád. Vláďa! Je Vláďa tamhle? Haleluja! Tak už seš tam taky. Vítej. Teď už to bude jen lepší. Po 30 to teprve začíná. Ale bacha, na játra máš jen jedny. Dneska to sedí. Jaký víme místo. Dá se jít chceme. A mě neuvěří tady pánové. Péťa, vše nej a nezapomeň, že život začíná ve 30. Vy to zná. Já to znám. Já nevím, jestli bych to měl číst na hlas, když tak držte někdo toho Vláďu. Moňa. Ahoj zlato. A tak dál. Obuzující. To Vláďovi nedáme přečíst. Teď jsem neviděl. Já, Markus, ti přeji vše to nejlepší, ať máš stále elán a ať tě věci baví tak, jak doteď. Staniš se. The king has spoken. Co to znamená? Lukáš, šustka. Nic. Marek, není, nedostavil se. To jsou ty kamarádi, no. Kamarád, Ale bombánek, kde ho máme? Ale... Jen to přečti. Vždy jsi byl mým snem, miluju tě. Dobře ty. Ale pak si popovídáme, jo? Brenda to nerozdej. On se složil. Jsi Berla? Teď tady mám od Denisy. Já jsem si říkala, co to je, až to můžeš přečíst.
Takže přejeme vše nejlepší To tam není, ne? mým 30. Já to někam... Ať jsem pořád v pohodě a ať se držím jiny, že je to fajn holka. To zkrátilo. Takže děkuju. On tady s autogramem. A tam je Martin, pojď to nevíš, tak ti Přeji ti hodně neštěstí. Děkuju. Hej, zač. Tatínek, svému synáčkovi do života vše nej a hodně štěstí a spokojenosti. Děkuju. Došla. Honza, šťástka. Co ho trápí? Tady je. S brýličkama. Mám tě rád, jsi můj oblíbený kamarád, vše nejlepší, stále stejný. Buď ctitel a ochránce, já osobně. Honza, šťástka. Ještě takový dodatek. Měj se dobře, ale ne líp než já. To je snad jasný. DJ Roman. Všechno nejlepší, Lukáši. Hodně úspěchu do života a splněná přání. Vždycky si jdi za svým cílem. Děkuju. Udu. Ale Gedžitka. Gedžitka babička. Gedžitka babička. Co to vystoupila jsem to našla stydlí. Chápeš to? Chápeš to? Gedžitka a ten s tou přehazovačkou. Ti přejí k tvým cetinám, to zní líp. Jen to nejlepší a dobré vztahy. S penězmi, s peněžními ústavy. Děkuju. To je potřeba. Martin Hrouda. Přeju ti vše nejlepší, 30. narozeninám, hodně štěstí, zdraví a lásky, Martin N. To je hilné. No, je to N. Už mě bojí ruka. Přejeme ti nejlepší, vše nejlepší, ať máš život co nejsladší s Ninou, v závorce. Nejbláznivější, úspěšný, ať dosáhneš všeho, co v životě chceš. A využiješ všechno, co ti nabízí život dneška. A každý dnů, jako kdyby byl poslední, naplno a vše. Hanka a Patrik. Děkuju. Ještě to je dlouhý. Tak pojď, Ale krásný. Milí Lukáši, už se poznáte, přeji ti vše nejlepší. Už jsi zase o rok starší. Hodně štěstí, zdraví, lásky a hlavně neměj žádné vrásky. Užívej života, jak nejvíc můžeš. Člověk totiž nikdy není. Člověk třeba nikdy neví, kdy zrovna umřeš. Takový veselý přání, děkuju.